V Lunchcrowně připravují společenskou akci, v jejímž programu by neměly chybět hudba, sport, dobré jídlo a setkání sousedů. O události nazvané Zažít město jinak se více dozvíte z rozhovoru Františka Kusého s organizátorkou Evou Vetchou. Rodinné centrum Dětský svět připravuje akci, která se jmenuje Zažít město jinak, tak co si pod tím máme představit? Zažít město jinak je festival, který se v České republice koná již 10 let. Pořádá ho Pražské občanské sdružení Automat a postupně z Prahy se začal rozšiřovat i do dalších měst, takže letošní rok máme první ročník i v Lunchcrowně. Ideou festivalu Zažít město jinak, nebo té modifikace u nás Zažít Lunchcrown jinak, je ukázat, že i veřejný prostor, jako jsou ulice, náměstí, mohou sloužit ke kulturnímu a komunitnímu společenskému životu Lunchcrowna. Akce bude celodenní, tak jaký program jste nachystali na dopoledne? V dopoledních hodinách od 9 hodin zde na náměstí Aloise Jiráska proběhne charitativní bleší trh. Jehož výtěžek je věnován na kavárničku pro seniory, kterou pořádá Rodinné centrum Dětský svět. Pro tento charitativní trh bleší nám letos bude dělat hudební doprovod Základní umělecká škola Lunchcrown, takže by to mělo být místo setkání těch sousedů a známých, které Lunchcrowňáci třeba dlouhou dobu neviděli. Setkání, nebo na to setkání navážete v odpoledních hodinách, tak co jste připravili pro odpolední hodiny? Odpolední hodiny by měly být už věnovány těm sousedským slavnostem. Od 15 hodin startuje piknik na papírenském sídlišti, takže kdo je z okolí papírenského sídliště, nebo tam třeba někdy bydlel, si může přinést deku a něco dobrého a setkat se svými sousedy. Poté v 16 hodin, od 16 hodin startuje papravý francouzský petangový turnaj, no, atmosféra francouzského venkova na petangovém turnaji u domova pro seniory. A od 17 hodin na ulici Dvorské, my to pracovně tomu říkáme v Polích, bude jazzový koncert skupiny Jeffer Jazz. Ještě bychom měli dodat datum nebo termín konání? Samozřejmě Zažít Lunchcrown jinak se koná 17. září v sobotu, bleší trh teda od 9 hodin a odpolední akce začínají od 15, posléze 16 a 17 hodin. Já vám děkuji za rozhovor. Já taky moc děkuji a těším se na všechny, kteří přijdou. Na shledanou.